Teď by měli dávat pozor hlavně majitelé dražších vozů, které jsou vybaveny automatickým bezkontaktním klíčem. Ten zamyká auto, jakmile se od něj vzdálíte, a když přijdete, odemkne a nastartuje. Zloději ale přišli s novinkou, která jim právě takové auto umožňuje snadno a rychle ukrást. Pražským policistům se jeden takový gang podařilo rozprášit. Něco takového tu ještě nebylo. Na tom se shodují policisté i experti na zabezpečovací systémy automobilů. Geniálně jednoduché. Využili mezery vývojářů těch automobilů, což si myslím, že je docela zásadní. Za vším je tato krabička velikosti notebooku. Jeden ze zlodějů ji měl třeba v tašce a neustále se držel poblíž majitelky vozu, která si šla třeba jen nakoupit. Zařízení prodloužilo signál z klíče k vozu, kde čekal další zloděj. To auto si myslelo, že klíč je vlastně u něj a dělalo všechno tak, jak mělo. To znamená, otevřelo se, nastartovalo a pachatel odjel. Tady je to vidět v praxi. Rodina jde do zoo, matka má u sebe bezkontaktní klíč. Zloději, kteří se drží poblíž, posílají signál komplicovi a ten i s autem mizí. Na zem! Policie! Dálni si na zem, dělej! Policisté zloděje pozatýkali, teď se budou sčítat škody. Není vyloučeno, že nakonec půjdou do desítek milionů. Zatím jsme prokázali 6 aut a věříme, že budou další. Většina aut putovala do zahraničí, některá končila rozřezaná na kusy. Jak se bránit, aby se tomu vašemu nestalo totéž? Odborník má jedinou radu. Nevyužívat tuto technologii, nechat si ji zablokovat. Vyšetřovatel trojici obvinil z trestného činu krádeže. Teď už všichni 3 muži sedí ve vazební věznici, především kvůli velmi vysoké škodě. Jim hrozí až 10leté vězení. Ondřej Špalek, Televize Nova.